Dobrý, končíme. A je to celé. Počkej, jako fakt? Ne, jako světla. Namažeme bombu volem. Záda nebudu vidět, ne? To bude vydáno. Možná, uvidíme. Radši bych Doufám, že to nedáš nějaký portube nebo něco takový. Nemáš oblečení. Innocent Russian guy get oiled by... Russian guy get oiled by čekaj. Russian guy get jakože zvlhnul. Ne, ono, jdeme se podívat. Ty pičo, tak to je brutál! Čum. Luxus. To chci taky? Čím jste to udělali? Ne, ale... Máslo. Stáhnu trenky. No až úplně dolů. Ne, to chci taky. Ty jsi knedlík, ty vole. Nemáš tam mikrofon, že ne? Vůbec ne, jenom ten obrovský vepředu. Ne? Co? To je to krátce. Tak co? Můžeme? Zašli. Aha. Jak Spider-Man. Aha. Spider-Man. A jenom ty Tohle jsem nečekal určitě, ne? Můžeme bět nunčák. Je to koukám. Jo, úplně jí natáhni. Jo, to bylo. No. Raz. Koule. Další epizoda Russian guy a Czech guy. To je ono. Pojď. Jo, zvlhni. Russian guy gets washed by Czech guy, vol medvěd. Gets wet. Because of Czech guy. Goneville. Strašně jsem ho postříkal. Vy se ale umíte bavit. Hlavně mi nestříkni na čočku, ne? Ne, já bych tě nestříkl na čočku. Všechno. Hej, ty s tím mečem v ruce. Ty s tím mečem v ruce. Dělej. Podej mi ten telefon. Oni jsou na mě dva. Nesmrtelný Číňánek. Ty vole! Ne, ta už to schytala dost. Ty krávo. Hej, čum. On umřel. Jak se zastavil? To se ten foťák, pozor na ten foťák. Ne, tam ten foťák, no. Já už ho úplně položil. Neudržíš ho, blbé. No, krabici. Ježiš, ty tak šíleně nepřirozený, jak se krabice hýbe. V té krabici asi někdo je? Byl to roztrhá. Ty krávo. Co se to stalo? Jak se to dělo, tak já jsem úplně věděl, co se přesně stane, ale nechci nic dělat. Andy! To Musíš to nás zvednout. Ty, zkusni na něj, jestli to Andy bylo.
Počkej, pojď, to je pizza guy. Úsměv! Pojď se podívat na tohle. Pojď se podívat, co v tom mám, vole. Pavel. Ne, pojď tak! Ne, kecám. Jsme měli na ní naskakat a šukat. Hej, ale to nebych dal na video. Já si teďka počela co se tak očím mlátíš, vole. To se mě vystrašilo, vole. Pro dnešek je to úplně všechno a nezapomeňte, že koule nelže.